vážení snoubenci, je pro mě vzácným potěšením přijmout manželský slib dvou mladých lidí, kteří sobě našli vzájemnou lásku a rozhodli se společně vstoupit do nové etapy života, ve které si přejí být oddaný jeden druhému. Vše má určenou chvíli, veškeré dění má svůj čas. A právě dnes a zde nastal ten okamžik, kdy budete oslavovat s vašimi nejbližšími svůj sňatek. Dnešní den patří k nejdůležitějším dnům ve vašem životě. Přichází velká zodpovědnost, protože ode dneška chcete jít dalším životem společně, věrně, v dobrém i ve zlém. A to je velmi mnoho a není to lehké. Máte ve svých rukou štěstí toho druhého a ten od vás očekává život plný lásky, tolerance a podpory. Milí snoubenci, jsem rád, že mohu být součástí vašeho svatebního dne a pevně věřím, že vaše manželství bude plné radosti, úsměvu a spokojenosti, aby obstálo ve všech životních zkouškách. Věřím, že vaše společná cesta životem bude přesně taková, o jaké jste společně snili. Yeah, if the world ended today and I was sat right here by your side, that'd be alright.